jezdilo. Bylo to sama mladá baba, taky to mladý. Teď jsem povinně víc letno. Že jsi co chleščou? Co? Ferneta. Ferneta přímo z flašky. Co? Ferneta přímo z flašky. Aby jim nebylo zima. A jo, funkcionáři, jak naše národní mužstvo, že jo? Se hráč. Oni hlavně nemá o tu lajnu, prostě. Pozvání, Karle, běž blíž, nebo ještě to rozcepaný. Takže vážení sportovní přátelé, vítáme vás na dnešním fotbalovém odpolední ve velkých hostinátkách, především hráčky a fanoušky z Borkovan. V zápase dnešního dne mezi Horním a Dolním Koncem zvítězili Volňáci v poměru 5:1. Nyní vám představíme sestavy obou družstev. Prosím každou hráčku, aby se nám představila, jo? Nejdříve s číslem 1 Rousová Jitka, kapitánka. S číslem 12 Zbožilová Radka. Číslo 13 Unučková Věra. Číslo 8 Uvěřínská Šárka. Číslo 2 Stará Lenka. Číslo 15 Boráková Veronika. Číslo 9 Nádeníčková Sára. Číslo 6 Zbožilová Andrea. Číslo 14 Trávničková Sabina. Číslo 3 Trávničková Nikola. Číslo 10 Nádeníčková Zítě. Číslo 5 Černé Martina. Číslo 7 Klementová Bára. S číslem 11 Vymazalová Jana. Vymazalová Jana. A Helena. Lukášová Šárka. A Nádeníčková Petra.
vedoucím družstva je Václav Dostavej. Trenérem Sanetrik Josef. První asistent Němeček Jindřich. Druhý asistent Pacas Marian. Lékař a zdravotník Ježíška Marie, Krauze a Sanka. A masérem Klementová Blanka. A nyní domácí nastoupit v této sestavě. S jedničkou u brance Vávrová Alena. S dvojkou Bláhová Lucie. Se čtvrkou a kapitánka mužstva Hanáková Radka. Zastoupení. S pětkou Vystrčilová Simona. Se šestkou nejlepší útočnice Bláhová Bára. Se šestkou Drkalová Katka. Sedmičku má Hamanová Tamara. Osmičku Vávrová Bára. Devítku Kadersová Ilona. A jelikož máme dvě dobré devítky, tak s druhou devítkou Krbůšková Lucka. S desítkou Poláková Katka. Jedenáctku má Klašková Simona. Dvanáctku Novotná Ivona. Třináctku Mazancová Petra. Patnáctku Muricová Ivota. A šestnáctku Pažebřuchová Jana. Vedoucím družstva je Pažebřuch Rudolf. A trenér tohoto úžasného týmu Haná Bradek. A na vybré mezi obec Přežické stany si obě kapitánky připijí na zdraví a přejeme příjemný sportovní zážitek. Holky si nenachystali žádnou kůru napřeba. Kde si se bude mít až po zápase? Nemajou vlajky žádnou. Nemajou nic. Musíme to podcenit. Do příště něco stvořit. Trenér to podcení, nic nemám. Posledně jsme tady měli... Marunko, ty tam něco nemáš v lékárně? Hodná! Počkej, opijou nám golmana, nemůžeš to tak, kdo by chytal. Opijou golmana, je špatný, a balon dva. To bys tam nedal nějaký cianka, ale nám. To by byl boj, jo? Já bych to obzorkoval napřed. Měli si to vyměnit ty poháry, že? Kurva, je to protrhaný slunko, že už běhá z Romondra, že to bude. Ahoj! Zítra už bude krásný, ahoj. Ještě tam bylo pršení. A ideálka po času, nevíš, že? A jedem! A to je správně, ne? Tak to má být. Pán si do toho musí okecat, ne? Krásný. Andrej a Kozy. Krásný. Pěkné stopy. Běž to do toho. To cvaklo. Tam už to cvaklo. To byl jenom kopačku. Zkuzo! Zkuzo! Já! A znovu! A ještě! A to je na lopatě! To je mela. Ruka!
Tam bylo no. Ale to jsem dal bych mladý, ne? Aha. Ti nám peníze. Gol! Kdo to kopal? Taky to zo? Jo. No tak, je tam. No, to byl za... To byl akorát úvodní. A Radu na pěkně v obraně. Celý týden. Jo, jo, jo. Dobrý oběka tam máme. Já jsem mu chtěl podcenit. Máme tam dobrý oběka. Jdeme. Říkal jsem do Čulí, teď říkám. A už se vedlo, už je to tam. Dáča, kurva, Bedřichu, jak to? Já říkám, ty vole, říkám 4-0, je včera Chelsea, ale v prvním polčase. Druhé, další 4-0. Mám to hodně držet ruku tady. Že jsme nějaké špalek jsme mohli vzít ráme, kde jaké si jsme. Máme dobře, děke! Dobře. Jo, je, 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 Radko, je tvoje! Nepřejde. Nepřejde. Jedem. Jedem! Pryč, pěkně, pryč. Jedem! A ještě Jdeme si pro to, jdeme! Pěkně. A vpědu. Kačo, tady volo, první chodí! Když se dostala na vás, to je správný, motivace. Vítko, až postavit na 16 a kopnout to, až obránit to. Co vám starosta slíbil? Nic. Starosta mě měl dovést. Starosta mě říká, já se pro tebe stavím, já se domluvím. Máme golman. Zlucko, jako mám želko, já říká, já se pro tebe stavím, já ti zavolám. To je aspoň díko. Druhá, ano. Pěkně! Řekli, že mají hrát o půl paté ty holky. Tak já říkám, rohy. Bylo ale 38, já říkám, ježiš, čále, kde je ten starosta, tak jsem mi volal a hodně dva. Ono to padlo, kdy tam jedu. Říkám, jak jsem mohl být, říkám, já už jsem tam mohl dávno jako ležit. Já jsem chtěl jít na kole už předtím, ale on mě řekl, že mě sveze. Běžte si tam! Vyperchomu. No, jde tady za. Já vím, ale to je platné. No, trochu hlíní jsem teď. Práce čekrané. Já už to vlastní, jo. Dneska bude i večeřa. Hoši, aby to nebyl debat. Tam byl faul! Hlavně někdo. Co to nervy? Krásný prsa. No. Máme pěkně. A jdeme. Máš aj mikrofon zaple? Kurva, tak to já už si ticho. Nesmím mluvit prostě. Teď. Kávo, leží tam, kurva, píské to. Byla špatný, bez komentáře. Jejda, do branky to jde.
Máme. Dobře, pořád. To je ono. Pěkně. Radka, pěkně na leves. Na pravým backdate. Pryč? Dávej to pryč. Ještě, to je ono. Máme výborný asistenty, oni jezdí po světě a skupují. Běžte jí tam někdo dopředu! Vypni mu mikrofon! Jeď sama, až do branky. Aby jo! No, Víťo! Jede! Ale... Honí! Umíl to, je vidět, ten trénink to stačilo. A to je více. A pryč! A jeden! Hezky, jeden! Dávej to! Odkud je ten rodačí? Odkud mě vykopali! Jsem podplacený! Máme to! Já z hospody. No, jsme viděli už dávno. No, jo, tak to máme. No, jsme neviděli. Dobře, Šárka. A ještě! Na steč! Dipskor, jeden, dipskor, až do branky! Hezky zpracoval. Dobře! Těsně! Pěkně! Těsně asi tak 3 metry. Zbíráme dobře. Zapadne. Ne, Máš na ligu!
Sedím a nechom. Počkej, co to? Nechala je u nás, já jsem ho jenom během. Pojď, jenom pojď! To ne. Podrá, jede! Dobře, dobře, dobře! Jo, jedeň! Číla, saj, brka! Jo, a zkuzo! Zoro, to! To se nebude mluvit, ty teda. Zavolo, stopé! Zkuzo! To je zbrojovka! Vydal se zdravotní služba, pan Kropa se říká. Kropa je možná, ne? Dobře, dobře, a zkuzo! Dobře! Až do bránky! Na polovičku, jeď! Dobrý! Dva, jedu! Český, roztáhne to! Modrá je modrá! Máme, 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 sbíráme to! Ještě, pabluj, pabluj, tého! Je to naše, nech to? Ježiška! Jedu! Pěkně! Nefunguje záloha! Uleky, nefunguje záloha! Pěkná! Dobře! To nevadí, však budu počasí to mají obrácený. Ale na branku! To je menší na branka? No. Kurva, jsou zkrácený! Další kdy, kdo na zem! Holky! Můžeš mamat, načel. Co? Na ten našem hřišťu to mi vypadá. Máme na ten malý. Co ty? Já jsem říkal minule, ty co máš do 70 kg by se převlíkali na prostředku. A ty co máš do 70 kg by se převlíkali na prostředku. Pořád, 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 jdeme si pro ty balony. Radka, Radka to má. Sprchy ne. Nedávej ho. Tepláková souprava. Co to má? Pau! Ale udávo! Běž se dopředu! Dopředu! Dobota má, dovolená! Ježišmarja, holky! Tam nám musíš je mít větla! Jdeme, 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 jdeme! A dovolá! A zkuzo! Dobrý, to je dobrá tam doma. Záro, manželka, dcera. Záro, zatrž to. Jdeme si tam. Teď kope jeho dcera, ne? To je ono, to je zkuzo. Jdeme. Pořád, pořád. Ať si zaber spolu. Výborně. Pojď, Jaskuzo. Vypal. To je to už konečno! Ale to je tvoje! Kde
Dobře, dobře, dobře. A vez vápno. Pěkně. A jde! Zatím je to mlin! Záro! Kurví to! Budete v novinách! Do půl osmé! Borhino! Gol! No, dobře! Příští ten. Martino Záber! Jedeme! Co se stalo? Na závada? Mario! A sbíráme! Nikdo! Jedeme! Přeskočí! Marto je! Sára, pojď! Tohle ty se počkej, ještě druhé počas! Jdeme, jdeme, jdeme! Pohli ten hlas! A jedem, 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 jedem! Hoj to naši Vanice, třeba jí! No! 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 Škoda! Dobře, pěkně sbíráme. A pojď! A pojď, Šimane, do gola! Dobře, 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 jo! Jeden! Zasekni! Ne! Brance, ne! Zamávo. Joža, Joža. Nebereme si to! Zatoč ho tam! Zatoč ho tam. Dobře, dobře! Zaloha! Dobře! Dobře! Kurva se hrajeť! Je to hokej, co? Dobře! A tlačíme! A znovu! Znovu! Je tam! A zpátky! Pravý křídlo máme silný! Máme, jo! Dovolňa! Je to tam! Jo! Ne, do prdě, do branky, vole! Dobře. Pěkně. Padně rozehráli. Rozehráli dozadu. Musím je čurat. Já se taky půjdu čurat. Já se půjdu čurat. Pěkně! Jedeme! Záru zápe! Hezky! Ještě jednou! Pojď, pojď, pojď! Máme zametača. Odpom, odpom. Tady běhala ta pětka, že? Tady běhá. Jo, zlovený. Ne, ještě něco takové. Ty nám dáčíš celý? Odkop! Odkop! No, jak to je vidět, no. Vidět, že to běhá víc. Odkop je ze země. Vítka má takové pohoda, že to nešlo na bránku. Vítko! Do bránky! To mi platilo! Tribuna C, a tu mám kopinou já. Jedeme! Pěkně! Vidíme! Ty vole, to byla auto, já to nehodím tak daleko, je to možný. A jdeme, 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 jdeme!
Vysvětlíte jim, že se rozehrává z prostředka. Špatný gol. Pane rozhodčí, já bych změřil prostředek! A jdeme po ní. To je ono! Jdeme! Odstav! Zasmeč! Prostě. Myslíš, že to bylo kvůli? Pěkně, že? Máme. Je ono. On to má líbené! Dobře, pořád. To je ono. A zkuzo. Střídali někoho? Nevidím, hrál prostě. No jo, střídali. Máme, dobře. Radu nás musel zapálit. Radka šla. A dej ho, zkuzo. To vypadalo už na kolenu. Já žádnému! Rozebereme si to! Pojď na lavičku, Josef! Co? Rozeberem to! Dobře! Dobře! Zdrych v lizi! Josef, máš mu to? On už máš mu to, Josef? Ty ho dostal! Dane, Josef, máš mu to? Ne. Gol! Příště na celý! Hrajem! Já už jsem viděl, jak to skočilo. Dobře, jasný, to přeječí. Ještě jeden! Máme! Bělověc! Ruka! Ale to byla pozdělacká auto. To je trma vrma. Napadlo dopředu. Jen. Je ono. Dobře. Blíž od Balanky. Pomer, rozeber si to, pojď tady k ní, pojď k ní! Hurra! Pořádu ní! To je ono! Dobře! Tak je to 4-2? Přidáme! Rozebereme to! Já vím! Už zadá strčinou teď. Zase no? Pan Vávr si dostali Tomáš. Dávej to, tak káže rozhodně. Pane rozhodčí, tady vám běží po hřišťu! Trenér!
Kuber, co to je? Fanoušek, pořadatelé, odejde. Hej, ten nemá přístup na hřiště. Má vyloučit, ne? Nemá přístup přece. Trenér na hřiště, nemá co dělat. Na postraní šáru. Gol. Ty to skočili tam. Škoda. Trochu míň! Lume! To je žlutá pro trenéra! Víču žlutá, ještě nejme, tady jsou karty, ty mávole! Packu a obalu. Pořád! Je třetí poločas. Já bych vidět tu prdel dál z toho. Je jich tam 11, ale my říct, že už bylo hodinu. Hezky! Přijde to úplně volný. Dobře! Na druhé kamarádi, mám problém. Pořád, to je ono! To je váš, Kuzo! Faul! To je ono! Dobře! Rohy, jdeme tam! A zkuzo! Takže to uteklo. Dobře! No! Nevadí, máme! Ty vole, to bolelo! To byl šlapák. Rozhodčí nepotvrdil jako šlapák. Jenom přepadla přes balón. Zablokovaný balón. To asi bolelo, ale já bych tam teda nohu nechtěl. Dobře! A zkusil vítěz! Ještě! Máme, v klidu. Dobře. Za nás. Ruce, ruce. Tak, dobře. Gol. Přeleš půjčky, to je ono! Tondo, to je ten špek, to je ono! Tak ty toho je, rozumíš? Kurva, zabito, křečka tam. Rozeberem. Co?
Dobrý. Dobrý. Ondo, řekl jste své, že je Maradona, že má desítku. Bero. Záro! Pořád, to je ono. Záro, boju! To je ono, dáme jo. Běj! Dobře. Pojďte si pro auty! Pojďte si pro auty! Co to hodilo? Máme! Ale jo! Protože ty ženský se umíjí tak prohnout zádech, oni ty auty hráčou tak daleko. Já na ten fotbal to vemu, hodím, lob není v kříži a je doházený. Škoda, že je sám. A pryč! Zase rok. Další jo. To tě platí! A dejme! Gol! Máme, dobře. A dávej ho. Počkej, ty tam běhají. Teď nám běhají největší kozy po hřišti. Nevadí. Jdeme, rozebereme rohy. Kolik je do konce? Ještě tři góly. Krásný, ostaje! To bude gól! Nebude! A jdeme! Vyběhni ta hodně nohy! Nevadí, Kateřina nahradí! Ten je Marky! Pojďme! Markovány! To je ono, jdeme! Záro, zaber Španu! Jen to do skluzovu! Záro, zaber Španu! Zarážu! Tu nepředtlačíte. Žlute! Dobře! Ještě jeden! Václavík je v Francii, dobrý! Nevolo! Já mám kurevské tvoje želaví. To víš. Škoda. A pořád máme v klidu. Otočka! Vyvolně! Záro, jeď! Máš tam film? Baterku má vybito. Ještě kolku to bude. Jež vyrovná, jo, ne? Ahoj.
je. Bára, bára, dvě sedmičky, dvě sedmičky, zežeru aj s botama. Dobře, pěkně. Věštní, věštní! A zkuzo, zkuzo! Jaké šesté no, nevadí! Moc si to uteklo. A už je to. Co to vezem? Běžte po ní, běžte do ní. Dvanáš. Dobře. Dobře, ty dva. Zaspat, že jsi v obraze, ne? Když půjčí tu kameru, abys byl v obraze. Ach, na tu hlavu. Jdeme, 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 si proto, jdeme. Já tady teda stav nemám. No, nevolo, jdeme. Jdeme. Tlačit, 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 té vanolky, tlačíme, tlačíme, a se neposere, neposer se, kurva, přejaj jdeme, oni jsou slabší, jede musí rád být. Nebuj hovado! Těnej je, kurva. A nepískal ani, ne? Já jo. Tevo, jo! Voláme te si nohy! Tevo! To urvíme! Dobře, dobře! Dobře, Sáro! A dávej ho, dávej ho! Já jsem byl na rybu práci, no. Dneska jsem utekl. Je! Markovali, zabereme! Pozor na zadej, mamko! Výborně, výborně! Chybí barva! Dobře! Oh, no, no, no! Měš do funde. Prostě ne, kurva, oni mě dohodí, já měl kohola spoj. Tak zase, co on dívá? Hoďte na hlavu! Jo, jsem to bylo! Jo, jo! Pěkně, pěkná rozehra. Vyvolňo, kýta je vano! Záro, centr! Centr, hoďte na hlavu! Jo! Ne na prsa, na hlavu! Mami? Markovali na to! Jedeme! Jedeme! Co vím, jak to bude dolo? Záro, na běhni! Jdeš pěšky dom! Kurva, na druhou stranu teda je! Polky, tam je omyl, tam je nějak! Tak to dneska, ty pičo! Páro! Proč to? Jedeme! To je ono, to je rozjetý! Pacha na zadek! No, pipi! No, no! Ne! Znovu! Už jsem doma! Pojď si, pojď si ještě! Pojď! Tak aute! No! No! Ješ! Ješ! Je to
Dobře, dobře. Dobře, holky, dobře. Je! Je! Potočka gol! Záro! Je! Kurva je konec! Horko hali zabrat! Liga mistrů! Záro beru! Pěnu tě kulina! Jasno! Dobře! Dobře! Dobře je taktika, udržujeme. Ne, horky! Nedávni, neunavujte se! Pomale! Sprinu! Serte na to! Vypněte mu mikrofon! A ten kluk tam ale asi nemáš. Já mám tady. Hej, tady máš další. Máme, máme, máme. Dozadu, to je ono. Záru zabe. A jsou hlavní kameraman. Hej, holky. Tak auto. Ubrána, jedeme, jedeme. Levo ještě. Pořádný, pořádný. Pořád, pořád. Pořád, to je ono. Výborně. Záru. Desítka! Víťo! Dobře! Zpracovaný na jedničku! Dejo na druhou! Výborně! Jo, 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 jo! Ještě jeden! Ještě jeden! A zkuzo! Dobře, jasně! Jo, pěkně zvolí, já to vám! To je vána! Nebojou se ní ty polky. Hoďte si pro ty balony! A pero to je! Pero to je ono! A dejo! To má fale jako prase! No! Jo! Jo! Ještě! Ještě jednou! Znovu! Ještě horku jednou! Tu pama, no to je! Pero to je! Hoďte! Větru v tém druhém poločase. Kurva, nevždy, kore, straží rasivky, makore! Fajdi ten šlap, jdeme balóni! Parkovali! Parkovali za bráni! Máme, máme! Výborně! Výborně! On, Záro! Výborně! Za mám, víš ještě! A víš se! Dávej ho! Dobře! Dobře! Pojďte si pro ty balony! To je to byla taktické tak! Na finta. Na finta. Dynamo! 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 Máme, pěkně, pěkně, to je ono! Vystřel, zkuzo! A ještě!
Dobře, pěkně. A pořád u ní, pořád u ní. Pořád, to je ono. Krásně. A jdeme. Máme. Pozor! Kdyby to nevypustilo, tak to doběhla, vole. Já ujím. Polajně, ne! To je ono! Dobře, nevadí. Dobře! Thank you.